práce. Ale to slovo mě velmi dovolte, abych zde přivítal a slovo předal předsedovi dělnické strany sociální spravedlnosti. Jděte do prděle! Já vám děkuji za přijímání ty pochybné osoby a ta pochybná individua, aby nenarušovala náš poklidný mítek. Takové osoby byly okamžitě vyvedeny, protože toto je řádně nahlášený politický mítink. Za této situaci oni se práci hledat nebudou. Takže to je realita, to je stav. Nebo si vezměte, jak takhle přistupují někdy orgány činné v trestním řízení pachatelům trestných činů. Pokud je to pachatel z řad cikánského hodnika, co se stane? No, je to chudák, ujel, šlápl vedle na špatnou cestu a podobně. A pokud se něco objeví, takové ty novodobé, já si myslím, že se s tím lehce vyrovnáme. My už jsme na to konec konců zvyklí. Zité nemakačenka, kteří jenom vysávají sociální systém. Proto říkáme dost obrácenému rasismu, proto říkáme na toto náměstí a doufám, že jste se přesvědčili o tom, že ne ta... ...kteří žijí na tvůj úkor, žijí na úkor tvé práce, jsi extremista. Budeš tom pokračovat? Tu máš paragraf, tu máš podmínku, když ti to... Navrhujeme politická řešení k nápravě. Všichni víte, že tato republika je nemocná. Tato republika je nemocná od hlavy. A ty, co by to měli, tomu měli řešit, tak nic neřeší. Pouze v temných koutech parlamentu, pouze kšeftaři a politikaři, aby se věnovali tomu, proč je dnes volili. Ano, tato republika mají pravdu. Tato republika je vše. Ale musíme si uvědomit, že v této republice má pěnou a pracuje, skvělý situace a nečeká zataženou rukou, co mu stát přisype. A stát mu to přisype na úkolky, kdo nemají. Na úkolky zároveň řeknu, to není řešení, musíme jít do voleb, musíme kandidovat a musíme na náměstí přesvědčovat lidi o naší politice. Tamhle na magistra taky to Roma, ať ví, je to heslo o nás, bez nás. Hanzo? Tady jsem se hádala, bojím za nás. Bojíme za nás, bojíme za nás. Není tady na rádi.